Heidi. Heidi. My dneska vlastně jako potřebujeme tomu psovi vysvětlit, že nás bude zajímat nějaký pár, říká se tomu imprimpachu, a nejjednodušší je buď si vzít tu skořici do ruky, ale protože už teďka na tom houstači ukazovala, že líže, tak bych ji nechala v té skleničce a budeš v podstatě dělat úplně to samé jako s tím houstačem. Jakmile se k té skleničce přiblíží a vůbec nic jiného nechceš, než že oni projeví zájem, klikneš odměna. To nevím, jak budeš dělat, ale můžeš si klidně postavit tu skleničku, párka. Je, že ti chybí ta třetí ruka. No, ukaž. Klik. Nečekej moc dlouho, jo, nepotřebuješ teďka tam moc dlouho. Super. A udělej to ještě jednou. Tak. A dej ještě jednou panoskevý vodu. Tam už bylo navíc, jako velký. Super. Jakmile projeví jenom toto zájem, klikáš, jo? A odměňuješ tak, jak si odměňovala na blízko skleničky. Super. Krásný. Super. A zase budu. Tak, teď to zkomplikujeme, pomocí to já, ty budeš jenom odměňovat. Zase zkus ty co nejbližší skleničky dál to odměňovat. Teď jsme to obě zesynchronizovali parádně, jako já jsem ucukla. Sklikla, už jsem ucukla. Tak, odletím. A záda, ano. A uděláme to tak, že ona teďka bude 2 skleničky na výběr, což vůbec nechápe zatím. A někam stačí ten frňák. A ty, když se netrefí, trefit se mi dotyk, tak neděláš nic, co čekáš. A když se trefí v té druhé skleničce, tak klikneš. A ona časem bude zjišťovat, čím to je, že jedna si to je, druhá ne. Odhodí pak, jo? Teď? Můžeš klidně teďka. Čukala jenom. A ty bude překvapená, že je super. A zase ty skleničky odmění, jo? Jo. Super. A krásně ona se sama už to nabídla jako to chování, po dalším pokusu je odhod. Mám to tady hledně. Bylo sice pro notku, ale jsem to viděl test. Teď nic, počkej, až se tam vrát. Sice si klikla, ale to rychle opustila to stanoviště. Teď. Super. Super. Teď někam dojde 2 odměny a odhodí zase. Že tady už bylo nějaké rozhodnutí, že se jako vracela na skleničce, tak to je jako celkem fajn. A tohle už bude příprava na tvoji krabičku, tak jo? Třeba tam ty skleničky jenom takhle šoupneš. Super, hodí. Tak, co dáme pauzu? No, ti to jasný, Jo, co se dělalo. ano. Ona se už Super. nabízela, už tam bylo nějaký náznak No, toho no, rozhodování a na tomhle tom budeme teďka stavět, protože budeš jenom přidávat. Tak, teďka v druhém kole. Vrátíme se k těm skleničkám, jenom mi to připomeneme. Myslím, že bude stačit 2-3 čuchnutí, odhodíš ji zase. Já je pak dám na zem, pak tam budeme přidávat ty velké sklenice. Aby měla jako hodně věcí na výběr, jo? Super. 2 odměny tady na toho, jo? A odhodí.
tady se teda pohybovat budeš muset, jo, k tomu, protože měla by si odměňovat co Jo, nejvíc jo, aha. ty skleničky. Tak já ti to zjednoduším. Můžeš ji i chválit, jako sice to je potichu, ale můžeš mluvit. Ty to je šikovná. Nebo dobu. A přihodím něco skleničku. Můžeš ji odhazovat tak jako častěji, jo, třeba necháš jen dvakrát k tomu. To je krásný. No vydrž. Ty ne, ty hledej. I to první bylo dobře odkliknutý, hlavně, že tam aspoň už přibližovala hlavu, protože už potřebovala nějaký úspěch. Hodin, jenom. 2 hodin. A je dobrý, že vůbec nereaguje na ten hluk, který vydávají, takže si můžeš krátce jako takhle prostě na té chodbě. Taky to je. Ty si. A slyšela čucha. Slyšela jste? Čuchá, prostě hledá čuchem. Uděláme jedno, nám to lehá, ale možná to nezaváží. Teď, až se k tomu dopracuje, tak jde víc těch odměn toho. Teď, super. Šikovná. Šikovná. Šikulka. Dáme jí pauzu. Protože ono to nevypadá, ale Jedna. ona do toho myslí a to myšlení jako strašně. Dobré, no to bude. Klidně ji odhoď. Takový bezděčník. A cvičili jste jenom doma? Co je to tady těžší? Je to rozdíl. Velký. Super. Ještě jednou odhodit. Super, chvál a raduj se. Výborně. No, šikovná, Výborně. super. Jestli, co to má, co to má? Super, to bylo krásné. Výborně. Super, paráda. Ke mně? Myslím. A tak držíš ji? Jo. Visí.
super. A velká odměna, jo? Teď jako Ta opravdu byla super šikovná. parádnice. A byla šikovná, super. Uvolni. Volno. Jak jsi šikovná. Podívej se, matka tam, co dělá, vidíš to? Výborně. Parádnice. Výborně. Super. Tak. Tohle to si myslím, že když s ním opravdu zoubávají prostě tak jako dvakrát, třikrát, čtyřikrát. Šikovná holka, super, krásně. To bylo šikovný. To dělají moc na to, když to šáváš, no. A naznačuji pak, teďka to ne, víš? Výborně. Super. Teďko zkus jako naznačit, že pokládáš. Třeba jako dvakrát, třikrát a jenom na jednom místě to ne. Jo, aby ona musela hledat. Takhle to má jako, že jde i přesně jenom na to místo, kde jsi se mohla. Tak, znova na ní zavolej a jenom naznačuj. Výborně, výborně, výborně. Super, ty jsi šikovná holka. A zase na ní zavolej a pokládej jí. Výborně. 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 Zkusí. Zkusí. Výborně. No, odletí někam. Hezký, no. Žádný problém. A myslím si, že tím, že si budeš pouštět ty, tak tam nebude takový to, že bych tobě koukat, co máš na to ruce. Jasně, no. A možná můžeš trošku víc jako zapracovat na tom odložení, aby si měla jistotu a dávalo ti to větší volnost v tom zakládat. Jo. Takže trošku jako jít se týrat s tím, aby tam zůstávala v tu pozici a to mohla schovávat. A když to budeš schovávat, tak vždycky dělej prostě ty klamavý ty, jo, aby ona, jednak je to trošku napíná a jednak mají jako důvody k uhledání, že to není, že to prostě tady položíš a jde tam. Myslím si, že už je ve stavu, že to prostě hledá, tak Čekej. volno. Výborně, výborně, Lucinka. Výborně. Kromě toho výborně jí klikáš, to já jsem neslyšela. Klikal jsem. Klikla jsi, dobře. Nebo tam jsem neklikla. Já nevím úplně. Já teda teď taky nevím. Tak, super. Ale snad jo, já už si to ani nevnímám. Tak, sedni. Čekej. Volno.
Výborně. Super, krásný. Paráda. Krása. Paráda. Tak, zůstaň. A tak, Než chceš, aby ti teda ukážu. Ona to ví, že už to bude, že? Teďka to vím, no, ale venku, víš, kdyby jako to Zůstaň. bylo, že vlastně vůbec netuší, co se tady děje. Zůstaň. Výborně. Tak, teďka samozřejmě, jako když, dokud to odložení nemá, tak si ho tímhletím zkazíš, protože No. teďka chceš, aby No, měla jasně. tak na vzorek, tak ti nebudeš peskovat kvůli odložení, takže to dělej zvlášť. To Zvlášť. odložení, jo, ne s tím. Pojď sem, mísi. Pojď. Musím tady podržet. Myšinka, myšinka. Co tam ta matka dělá? Vidíš to? Vidíš to? Na ten schovává tu skořinu. Paráda. Výborně. Výborně. A ty se nauč, ne moc takhle se nadklánět na toho psa a koukat, jestli už to má, ale být spíš větší dálky, abys měla možnost to jako sledovat, aby si ji odklikla včas. Jo. Ale jakmile se budeš spát na ní, tak zaprvé někteří psi to nemají rádi, protože to je moc tlaku. Můžeš. Tak, skořit se. Výborně. Super. Bylo to tam, doufám. Misi, skořit se. A volej si, když takhle Misi. vyběhne. Takhle, když se z toho z nějakého vzruchu vrátí, tak ji klidně pochvál, že jako šikovná. Když si vzpomněla, proč tady je. Už ji volej. A když bude už blízko těch židlí nebo u těch židlí, tak Ty neděláš nic, ty jako, ať ona si nezvyká vůbec, že jí nějak pomáháš. ne, jako já myslím, kdyby byla blízko šumákem. Jestli máš něco. Tady se může dostat jako přímo k tomu. Takže, a ten pak vzorek nebudeš vědět, kde je, takže jí si nezvykej na to, je jako říkat něco, Myšinka, tady. nějaký povel, jako že přihořívá, to ty nebudeš moc říkat. Ty naopak by si schování psa měla poznat, že přihořívá. Jako třeba teďka ona už jako ví, že to tam někde je, bude jenom řešit, jak se k tomu dostane. Výborně. Super. A klidně, myslím si, že na to, jak ona už je jakože pokročila, No. tak můžeš klidně počkat, až se tam na chvilinku zastaví. Jo. Nemusíš tak moc, zvlášť, když to jsou takovýhle ukryty, ze kterých to nemůže zas tak moc vytáhnout, tak klidně jako si počkej, jestli tam ten čumák nenechá chvilku A díl. nebo ho vrátí. A nebo když by se náhodou jako koukala po tobě, jestli jsi to viděla, že to měla už, tak si počkáš, jestli se tam vrátí. Tak pojďte na to. Skořit se. A jen si volej, když je daleko. Misi. Skořit se. Když řeší něco jiného, taky volej, ano. Skořit se. A klidně jí pomož, jako ukaž jí do míst, kde by to mohlo být. Misi.
Výborně. Jenom jak jsi se potřeba obezpečit, tak si později klikla. Ano. Ale to můžeš vyřešit tím, že prostě si počkáš, až tam ten čumák vrátí. Jo, nemusíš spěchat, není to úplně závod. Tak. A ona, když se zvedne a Šikulka. kouká jako na co řešíš, proč neklikáš, tak ji Výborně. počkáš prostě si, až je tam ten nos No, nacpe sama znova. tak se snaž, jo. Můžeš. Volej si, když bude za mnou. Že já jsem konec terénu. Výborně. Jenom mi překvapilo, že se klik ozval. Kořice. Tady. Kořice. Super. Myši. Tady. Z kořice. Z kořice. Výborně. Kořice.